Pozor! Pozor, Bene, pozor! Pozor! Ano, pozor, Bene, jo! Hádě hodný, to je ona, to je ona, to je ona! Dobře, Bene, aj malého krtka, jo? Aj malého naběhni na něho, pozor, jo! Ano, to je ona, pozor! Dobře, ano, hádě hodný! To je pes, pozor, kluci! Nech se ťouknou a pojď na Rottweilera! Pozor! Pozor, pozor, ne, no, to je ono! To je ono! Já, výborně! Dobře, Bene, dobře! Dobře, pes!